Krásný, příjemný a dobrý večer. Večer, který může být za pár okamžiků plný peněz. Je pátek 24. listopadu 2006 a před námi je losování číselné loterie Euromiliony. To jako vždy bude probíhat za přítomnosti státního dozoru a notáře. Nyní vám už držím palce, ať to všechno dobře dopadne. Z prvního osudí losujeme následujících 7 čísel z 35. Tři, 5, 10, 34, 8, 17, a číslo 31. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z 5. A je to číslo 2. Před námi je závěrečná rekapitulace. První osudí 5, 8, 10, 17, 23, 31 a 34. Druhé osudí číslo 2. Nyní si společně můžeme prohlédnout tabulku předpokládaných výher. Z té vyplývá, že Eurojackpot dnes nepadl. Nejvyšší výhra je ve třetím pořadí 48 919 korun. A ještě než se rozloučíme, bude tu závěrečný pohled na Eurojackpot. V příští hře budeme hrát tedy nejméně o 38 800 000 korun.